Ahoj, možná mě znáte z podcastu Rozhovory s mámou, kde si povídám se svojí dcerou Růženkou, ale dneska sedím sama. Proč? No, je to proto, že jsem se rozhodla, že udělám pár speciálních dílů o mé knize Probuď se. A tím vám otevřela svoje srdce. Jak víte, někteří z vás, tak před pár týdny vstoupila do předprodeje moje první kniha. Jmenuje se samozřejmě Probuď se, jak jsem zmínila na začátku. Je to nejosobnější text, jaký jsem kdy vlastně napsala. A zároveň je ten nejtěžší, protože se píše o vlastní bolesti. Je to o dětství, které bylo všechno, jen nebezpečné. O věcech, které by rozhodně žádné dítě nemělo zažít. A musíte se prostě k tomu znovu vrátit. A právě to jsem dnes chtěla vám přiblížit. Když jsem vlastně jakoby začínala psát tu samotnou knihu, tak samozřejmě to kniha ani nebyla. Spíš to byly jako zápisky, útržky z minulosti, ze vzpomínek. Takové když vám něco bleskne hlavou a prostě to chcete nějak jakoby napsat, abyste nezapomněli, tak takovým způsobem vlastně to vznikalo, nebo vznikala ta kniha jako taková. Ale pak se to vlastně zlomilo. Jak to zmiňuju na začátku mojí knihy, tak vlastně, když jsem to vlastně všechno sepsala, tak moje kamarádka, dobrá kamarádka, mimochodem, to se dneska najde tak málo lidí takových, znáte to určitě sami ve vašem okolí, tak mi říká, no ale to by mohla být krásná kniha, je to prostě úžasný, je tam spousta krásných věcí a zároveň bolestivých. A já jsem opravdu jako dlouho přemýšlela, protože jsem si nevěřila. Ne vždycky, i když máte vlastně dar toho, že dokážete prostě napsat text, napsat básničku nebo malinký příběhy, tak máte vlastně takzvaně koule na to, abyste oslovili nějaké nakladatelství a aby prostě vám to případně vydali nebo dali vám smlouvu a tak podobně. A tak jsem se prostě sebrala a začala jsem to nějak dávat jakoby dohromady. Uvědomila jsem si, že vlastně ten příběh nemůže zůstat opravdu v tom šuplíku. Že možná, i když to vlastně bolí, může pomoct. Ale nejenom mě, aby mě to očistilo od těch špatných vzpomínek a od těch traumat a bolestí, ale může to pomoct i vám. Nebo dětem, které si procházejí něčím podobným, nebo jejich mámám. Ono, víte, psát o tom všem, o osamění, o tom systému, o lidech, který místo, aby vás vlastně jakoby podzvedli, aby vám dali prostě tu lásku a péči, tak bohužel nebylo to tak. A hlavně nejširší téma vlastně, které je tam, je náš systém, tehdejší systém, ne dnešní dětský domovy, ale kdy já jsem vyrůstala v tom dětském domově, což jsem tam byla na přelomu jakoby 95, tak nějak jakoby na začátku 90. let, ne 95, by to mělo být, přesně nevím.
to bych jenom jako odhadovala, protože všechny záznamy vlastně se ztratily a nedohledalo se úplně vše, ale to teď jako nebudeme rozebírat. Prostě to nebylo absolutně jednoduché. Tehdejší doba nás jako brala spíš jako odpad, brala nás jako přítěž toho systému, spíš bych to tak řekla, protože ne vždy máte dokonalý život, dokonalou rodinu a nebo dokonalou matku. Jo? Ale vnímala jsem, že když to napíšu tak, jak to bylo, bez přikrášlení, bez obalu takzvaně, že to může být upřímné. A hlavně, pravda má sílu. Jen si stačí věřit. A co jsem četla, nějaký jako recenze nebo prostě nějaký vlog od paní Šmitové, tak ona měla v něčem, nebo skoro ve všem měla pravdu v tom, že vlastně já jsem ten příběh napsala jenom na povrchu, že jsem ho nenapsala hloubějš. A jak zmínila, je to právě proto, že to byly ty vzpomínky a ne každý začátek knihy, nebo kdo začíná psát nějakou knihu, když to teda není sci-fi, není to román nebo takhle, tak tyhle ty nejosobnější příběhy vlastně mají vždycky nějakou chybu v tom, že to nedokážou vlastně jakoby rozepsat, nedokážou jít úplně do hloubky. No a proto já jsem se teda rozhodla, že to zkusím udělat tady přes podcast. Měla pravdu v tom, že bych to měla udělat, tak jsem dlouho přemýšlela, dlouho jsem vymýšlela témata, dlouho jsem vymýšlela, jak se do toho ponořit. A tak doufám, že dnešní díl se vám bude líbit a možná se i ptáte, a co ti ostatní. Možná se ptáte, co rodiče, instituce, co ti, co rozhodovali. V knize popisuju hlavně to, jak jsem to vnímala a cítila já jako dítě. Není to souhrn všech pohledů, samozřejmě, prosím, ale je to jenom ten můj osobní pohled. A ten si už jako dospělá máma, žena a autorka dovolím si říct nahlas. Dnes mám sama 2 děti, to už víte. A ano, moje vlastní dětství mě hodně ovlivnilo, a to jak v přístupu, v trpělivosti, ale i ve chvíli, kdy nevím, jestli to vlastně dávám. A hlavně v tom, že se snažím být tou mámou, kterou já jsem sama potřebovala a přála si ji. Takže se omlouvám, jestli se někoho třeba dotknu nebo někomu způsobím slzy, ale chci být upřímná. A tahle epizoda je první z několika. Ráda bych vám v dalších dílech přiblížila jednotlivá témata z té knihy. Ne proto, abych se litovala, ale proto, že vím, že když se o tom začne mluvit, může proběhnout nějaká změna. Něco se může změnit. Někdy prostě stačí jenom to, když uslyšíte. Nejsi v tom sám, nejsi v tom sama. A pokud máte chuť, budu moc ráda, když moji knihu podpoříte.
je v předprodeji na webu pointa.cz. Odkaz samozřejmě potom najdete v popisku této epizody. A pokud se vám bude líbit i ten podcast, můžete ho sdílet, můžete odebírat, budeme moc vděční. A já tedy doufám, že se vám tento díl opravdu líbil a že třeba zrovna tímhletím dílem dokážu někomu otevřít srdce. Děkuju, že hlavně jste tady, že posloucháte, že vnímáte a hlavně, že věříte. Děkuju moc, mějte se krásně a v dalších dílech ahoj.